Tak Kubo, ty jsi taky aktivní na sociálních sítích, se dá říct? Asi, no, tak nějak lehce, no. Máš nějaký recept, co dělat, když třeba tě někdo začne urážet, jako reagovat, pustit se do té debaty? Ne, nebo... vůbec. Snažím se to úplně jako vypustit. Já fakt to skoro vůbec nečtu, nereagovat na to, i když to ve vás může nějakým způsobem jako bublat, nemá to podle mě jako smysl. Strávil jsem takhle pár jako debat v minulosti, nikdy jsem se nechtěl pouštět právě do něčeho takhle jako ostrýho, takže jsem se snažil být jako kulantní, dejme tomu, ale ono to stejně nikam jako nevede, ten dotyčnej má prostě nějaký svůj názor, za kým si stojí a chce jet monolog, nechce jet dialog ve většině případů. Já jsem jenom chtěl říct, že mě bylo hrozně sympatický ta reakce od toho Tomáše Součka v momentě, kdy to jakoby přišlo, že to musím říct, to má plusový body, no, do něj asi střílet nebudem teď, no. Ne, ale Míro, to by to nekorektní. Míro, vím, že ty jsi občas aktivní na Twitteru, já občas taky zabřednu do nějaké debaty a musím říct, že mi to pak jako nejvíc lituje, že mi to vezme strašně moc času, jo, že třeba až do pozdní noci tam jako se snažím to vysvětlovat. Sociální sítě přece jsou o tom kontaktu s fanoušky, takže reagovat nebo ne? No, já to vidím jednoduše. Sociální sítě jsou dobrý pomocník, ale zlý pán, jo. Taky se podle toho k tomu chovám. Já sleduju hodně účtů, které mi mohou pomoct v práci. Ať jsou to deníky, ať jsou to televize, ať jsou to kluby, ať jsou to samotní hráči, protože se dovíš spoustu věcí dávno předtím, než projdou dalšími médii. To je extrémně důležité. A pak samozřejmě si v kontaktu se spoustou lidí, kteří tě sledují nějakým způsobem. A někdy je to fakt složitý. Jo, protože ty lidi mají pocit, že v té anonymitě, té klávesnice tě můžou urážet nejhorším možným způsobem. Vyhrožou ti smrtí, že tě nechají přejet, že tě zabijou, že tě přelámou nohy, jenom proto, že si třeba nekomentoval zápas, jak ono by se jim líbilo. Jo. A tak samozřejmě tyhle lidi, to jsou takový frustráti, protože si říkám, chlapče, zase ti tchýně vynadala, že si nevynes koš, viď? A ty si to musíš někdy vybít, tak si sedneš za tu klávesnici a ty to nakládáš, komu jenom můžeš. Já mám takový krédo, pokud to není vyloženě s nadávkama, byť je to třeba kolikrát hodně urážlivý, tak jednu šanci tomu člověku dám, že mu odpovím. Ale když se to nezlepší, tak nemáš proč takhle fungovat. Navíc ty lidi, oni fakt nechtějí debatovat. Oni chtějí, aby ty si přijal jejich pravdu. Aby ses veřejně kál a řekl, ty máš pravdu, já jsem úplný idiot, ty bys to dělal o moc líp určitě, já už tuhle práci dělat nebudu, protože tobě se to nelíbí. Co je to za nesmysl? Jasně, že dělám chyby. Kdo je nedělá? Mrzí mě hrozně moc, když se spletu, nebo když řeknu něco špatně. Mám z toho špatný večer, to by mohla moje žena vyprávět. Jo? Ale, a že jich je teda těch večerů. Je to právě vyprávila. Ona říkala, i s Kubou má pěkný vztah. To je pravda. Alča. Ale... Zdravím Alču. Jo, zdravím, zdravím, ahoj. Takže ona ví, jak já tyhle věci nesu. Snažím se být sám sobě největším kritikem a nějak moc k tomu nepotřebuju tyhle ty excesy. Ale faktem je, že je to svět, s kterým se asi moc pohnout nedá. Ta anonymita je strašně svůdná pro tyhle ty lidi. A jak to přesně bylo v té diskuzi? Já v té diskuzi vlastně stojím za tím Fabianem Delfem. No. Jo, protože, a budeš to znát taky, lidi, kteří tě nadávají, budeš moderovat nějakou akci, on si přijde pro tu fotku a ještě veme děti a Máňo, hele, pojď sem, ještě uděláme tady, jo, pojď. A přitom ten fotbalista reagoval ještě, řekněme, velmi slušně a dostal CRS. Přesto jako takhle by ses neměl chovat. To je chyba klubu. Si veřejně činá. Tak kdo má pravdu? Jako může fotbalista, může to dovolit reagovat, když to bude ve slušné rovině, tak ale ohradit se prostě, tak jako to udělal Delf, nebo ne? A tak jako svůj názor si říct může, ale potom nemá cenu už dál přesvědčovat o tom, jestli má pravdu nebo ne. Já si myslím, že jestli nějaký fanoušek napíše svůj názor, ty mu odpovíš a u toho by to mělo skončit. A říká Míra, potom poznáš, jestli to je zmíněno zle nebo ne. A už ho nepřesvědčíš. Takže na to se nabalují další. Já vím, no tak prostě říct to jednou a potom poznáš, že ten dialog opravdu nemá konce a nepřesvědčíš ty lidi. Jako, já si myslím, že lidi by si měli respektovat ty tvoje názory, ale neznamená to, že mám pravdu. Já třeba můžu říct nějakou věc, je to můj názor na to, ale neznamená to, že to je pravda. Já se můžu mýlit, jako, ale nepotřebuji k tomu dalších 100 lidí, kteří mi to budou říkat a který já budu muset přesvědčovat, jak jsem to myslel. Jak je. Prostě řeknu svůj názor a basta. Každý si to vyloží podle svého. Ten Twitter je slušná taková sociální síť, kterou užívám. Sleduju vás tam oba taky, protože tam hodně věcí se dá i zjistit. Je to takový nejduchaplnější samozřejmě z těch sociálních sítí. Ale teď mě se líbí na Mírovi, ten se nenechá jen tak vytočit. Ten to prostě tu debatu utne. Když to ty, nebo i já třeba, my to potom tam štengrujeme ještě do dalších a dalších. Ale slušně.
No slušně, ale zkazí to tobě ten večer, jo, a jako, kazí, no. Jo, další den a prostě mě se líbí právě na Mírovi, že to prostě v ten správný moment dokáže utnout, když to ty nebo i já dokonce jdeme do té vývrtky a spíš mě mrzí. Já tak učíme se, dřív, my se s tím učíme. Proč máš trávit čas, jo? Proč máš trávit čas, když tě někdo bude urážet? Někdo, kdo tě nikdy neviděl, tak, ale no. Píše ti naprosto jasně, že je přesvědčený, že ví, komu fandíš, jaký jsi člověk, komu by si přál to a to. Ježíši Kriste, jo, kdyby to bylo v hospodě, tak si to ten člověk nelajsne. Ani trošku si to nelajsne. Jo, ale tady prostě nemáš šanci mu v tom zabránit. No tak hold to tak udělá a je to ještě podobný, když by si směl číst diskuze pod články, když někdo s tebou udělá rozhovor nebo je o tobě něco někde napsáno, tak já jsem vždycky, ty si to budeš pamatovat, mladším kolegům doporučoval, nikdy to nečti. Vůbec to neotvírej. Protože i kdyby si tam mluvil hlasem andělským, tak se najde x lidí, který jenom proto, že seš to ty, nebo jenom proto, že je nespokojený, že potřebuje žít život někoho jiného, protože ten jeho stojí za starou bačkoru, tak se do tebe musí opřít a musí ti naložit, co se do tebe vyjde. Proč bys to pro bohače? Je to taková sociální sítě věc, která nějak dneska mám pocit, že musí být a vidím to i jako ve své profesi, že jsou lidi, kteří někdy třeba účinkují v nějakém pořadu, ne protože rozumějí tomu, o čem tam mluví, ale protože mají jako velký sociální sítě. A dneska je taková podmínka, mě to třeba hrozně otravuje, já mám teda Instagram, mám, ale kdyby byla soutěž o Instagram, tak já dostanu cenu za nejodpornější Instagram roku. Já tam dávám buď jenom fotky ze Slávy nebo ryby, jo. Tak to nikoho. Takže já tenhle problém nemám, já těch urážek tam občas nějaký tam jsou, já už to taky nečtu. To je... A Twitter nemáš, jo? Twitter nemám, ne. Ty jsi směl založit. Ale já zase, abych trávil no, večery s váma, to já si nemám jako mlehnout. Ale tak samozřejmě, že to je to určitá, to, co říká Míra, no tak je to dobrý služebník, zlej pán, ale jako já mám spíš pocit, že se to, a to teda trošku odbočím, že se to dneska tak skorektivizovalo, že ty týmy velký zahraniční pochopili, že převážní fanoušci a nákupčí jejich merchandiseu jsou děti, takže se dochází k takový jako zásadní korektivizaci. Prostě já si nemyslím, že na tom není něco špatného, že pošle do určitých lovišť dementa, který mu píše tyhle ty věci, protože to je dement, protože jenom dement si na to nenajde čas, nikdo jiný, to tak prostě musím jednodušeně říct. Ale že někdy mám pocit, že ty kluby by se měly chovat trošku velkorysejš těm hráčům. Já chápu, že jsou tam obrovský peníze a že když jeden hráč není dostatečně korektní, tak pak se možná bude méně prodávat hra na konzole, ale myslím si, že dneska ta doba už je taková, že ty nebohý hráči tam v tom sportu jsou nějaký emoce, jo, ale oni najednou musí se furt za všechno se omlouvají, ten se omlouví za to, že jel rychle autem, ten, že tady nepozdravil, ten, že nebyl na charitativním večírku. Je to pro ně hrozný oprus, oni hrajou fotbal a mají hrát fotbal a mají podlehat těm emocím, že v tom fotbale ty emoce jsou a tady se uměle vytváří taková jako bublina, že budeme všichni hodní, jo, zbyteční. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.